Ahoj, vítejte u dalšího videa. Dneska si ukážeme autobus SOR NS12, evidenční číslo 57. Takže nacházíme se v interiéru, krásně. Můžete si všimnout červeno-žluté barvy. Jo, takhle třeba informační panel. Jo, jsme tady dneska na lince 30. Což ještě nejdelší městská linka. Jedno kolečko trvá 51 minut. Jo, tak. Jdem se podívat do kabinky, jak to tady vypadá. Takhle asi vypadá zhruba pracoviště řidiče. Tak, zavřem se. Tak, co tu máme? Tak začneme z levý strany. Takže začneme odpojovat baterek, baterky, lednička. Okno, otevřít, zavřít. Je to elektrický ovládaný okno teda. Radio stanice. Parkovací číslo, bus číslo 57. Parkovací box máme 46. Mikrofon. Tak, osvětlení kabiny. Nízký, plný. Osvětlení pro cestující místní plný, světlo nad dveřma, to myslíme tím tohleto světlo, tak máme vypnutý, nastavení volantu, varovné světla, tak denní svícení, parkovačky, plný, tumený, plný, když povytáhnu, poprvé mlhovky, po druhé zadní mlhovky. Tak, jezdíme na denní. Tak, houkačka, stěrače a ostříkovače, klasický rychloměr, otáčkoměr, teplota motoru, stav paliva. Tak, co nám tu svítí? Že máme zavřený všechny dveře, máme aktivovanou zastávkovou brzdu a parkovací brzdu. Jo, parkovačka je tady takhle, nahoru se povoluje. Jo, pro jistotu šlapnu na brzdu, povolit, zatáhnout. Tak, pedály, je to automat, takže brzda a plyn. Dále tady máme teda ovládání předních dveří, druhých dveří, ostatní dveře, poptávka. Filtr prvních částic vypnout, vypalování nebudeme vypínat, zvednutí autobusu, snížení autobusu, kneeling. Tak, tady máme pro ovládání panelu, jo, na displeji, takže když to mačkám, tak můžu, vidíme, to je to klasický ovládání jako u všech sorek, jo, teplota 9 stupňů máme venku. Kamerka nic, ne, tak potom vyhřívání zrcátek, vyhřívání čelního skla, klasicky kasa, skrytá reklama na hodlické trubičky, automat, jo, takže zase Dčko drive, Nko neutral, Rko reverse. Tak, co si ukážeme dál, no klasicky jsou, tak topení tady specifický. Ještě tady takhle máme rádio, tak topení se ovládá tady, to znamená, vidíte, topíme si to do kabiny, pro sebe, teplotu vzduchu, jo, stopní ventilátory, to je na léto, tohle to jsou, no, topení pro cestující, na čelní sklo, vevnitř, směr proudění vzduchu a pufíka. Jo, samozřejmě můžeme listovat i dál, jo, topení, nastavení datum a čas, to je asi myslím, že všechno, co se dá listovat, no. Ukážeme si tabulku, jako pravidelně, takže vidíte, máme 3.30, nastupoval jsem ve 4.14, já se posunu teda, takže dáme sešlápnou brzdu, Dčko, odbrzdíme ručku a jedeme kupředu. Yeah.
jedeme ku předu, před náma stojí Sorka, taky, ale... Tak, ještě máme čas, takže zabrzdíme, vyřadíme, myslím, to tabulka. Tak, já si jenom srovnám volant, se mi svítla výborně. Tak. Takhle vypadá nějak tabulka. Nastupoval jsem ve 4.14 ráno, končím 12.56 na nádraží. Mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 a půl kola. Ještě jsem byl v Korozlukách, to uvidíte videjko. Než možná uvidíte dřív videjko, jak tohleto. Tak a odpoledne se jezdí zase 30, to má parťák. A večer jede pracovní linku 31 do Havraně na Joseph, kde bude spinkat chvilku a pak pojede se zpátky. Tak, takhle nějak vypadá třetí kurz linky 30 pracovní den. Bum, nic. Klasický Herman. A kasička. Tak, co se týče pocitu. Retarder, nádhera. Retarder, nádhera. Řazení je občas trošku krkolomnější, ale to ty sorky bohužel mývají. Samozřejmě retarder, jo, to jsem zapomněl ukázat. Retarder, dolů. Jo, plus tempomat. No a co mi tady vadí? Tenhle ten malý prostor, kdy tady máte pult jako kráva na peníze a tady dole můžete vidět, že mám batok vedle sebe. To mě teda hodně vadí, jo, lednička samozřejmě, jo. To mi teda hodně vadí. Dál co mi vadí je tenhle ten široký sloupek tady. Tenhle ten široký sloupek, ten mě teda vadí enormně, protože když jedete do křižovatky tvaru T a potřebujete odbočit doleva nebo na kruháči, tak se nám ty auta za ten sloupek schovávají. Jo, ještě tady si vzpomenu vždycky za pochodu štelování zrcátek, jo, takový joystick maličko. No a to je, jinak problém nemám, samozřejmě NSko je skosený vepředu. To si možná můžeme i ukázat. To si možná můžeme i ukázat. Ven. Tak, NSko si můžete všimnout, že je skosený. To znamená, máme tady takovýhle čuplíčky, to když přijíždíme k vysokým hranám, tak aby jsme neobrousili tyhle ty části spodní. Jo, takže si můžete všimnout, že je to zkosený. Tak, uděláme si takhle. Vidíte, stejně jako 3 NSK zrovna vedle sebe, 4. To se taky jen tak nestává. Tak, jdem se schovat, jo, 30, klasika. No a to bude asi všechno. Takže já vám děkuju za zhlídnutí, za lajky, za odběry, za komentáře, za cokoliv. A u dalšího videa se zase někdy uvidíme, tak se mějte. Ahoj. Jo a hezký Vánoce. Samozřejmě hezký Vánoce, vše nejlepší do nového roku. A když to vyjde, tak bude i video z celého dne. Tak se mějte.